skákací boty, aquazurbing. Tohle všechno a spoustu dalšího s námi můžete zažít ve špitlerovém mítně. Od podru bude takže výkratový balíček před tím ubytováním hotelu Lomnice, a to pro vás a vaše děti. Chcete zažít adrenalin a ušetřit 8 000 korun? Tak poslouchejte naše dopolední vysílání. Tam zazní soutěžní otázka, na kterou stačí SMS-kou správně odpovědět. No a pak už jenom doufat, že se štěstí usměje právě na vás. Po 14. hodině...